Předchozí reportáž, kterou jsme vám přinesli z Bulhar, byla o hodovém tulání po sklepích. Na tuto páteční vinařskou akci navazují sobotní hody. Ten, kdo se rozhodne strávit víkend v Bulharech, tak zažije v jednom víkendu dvě z nejvýznamnějších událostí dědiny. Jak probíhají hody v Bulharech? Probíhají tak, že se začíná v úterý, kdy se jde pro máju, zároveň se pak začne šuchat a jede se i pro májky, které pak normálně se taky šuchají, ale tím, že teď máme břízky, tak se staví vlastně přímo akorát holkám, které si nazdobí předem. Tak a mohli byste vysvětlit slovo šuchají? Šuchají je vlastně poříz, který má dvě rukojetě a ostřím se oškrábává ten vrch té máje. Takže kůra jde pryč, ale zůstává tam to bílé vlastně, až to dřevo. Jak probíhá dnešní hodovní den? Tak dnešní hodovní den začal u kostela tady v Bulharech, že jsme vlastně na mši. Po mši jsme šli ke starostovi pro hodovní právo a pak jsme vyrazili zvat po celé dědině všechny tady, co tady žijou, i turisty, cyklisty, i z aut, všechno po cestě. Dneska nám teda zapršelo, tak jsme se tak na hodinku schovali v jednom domě, tak nás zachránili a už nám svítí sluníčko, už je dobře, už pokračujeme tak, jak máme. Kolik máte celkem dneska zastávek? Dneska zastávek, to je těžko říct. Ono, když každý něco nachystá, tak samozřejmě ho nepřejdeme, ale zastavíme, zatancujeme a nejsme takový, jako že si hrajeme na úplně lajnované zastávky. A hlavní je zastávka u starosty, kde nám vlastně předá hodové právo, a u paní místostarostky Denisy Homolové, kde má vlastně taky už teďka stárka. Být stárkou asi není úplně jednoduché, takže jakou zodpovědnost máte jako stárka a co všechno musíte nachystat? Tak vlastně děvčata chystají zdobení za kulturákem, musí to tam nějak vypadat, aby to nebylo smutné, takže samé mašle, krepáky, mája musí být nazdobená, májky ostatních stárek, stárky si musí nachystat své kroje, musí to nějak vypadat, kroje jsou těžké, záda bolí a musíte to vydržet. Je to práce, ale stojí to za to, vypadá to krásně a baví nás to. A stejná otázka na stárka. Jaká je to zodpovědnost být stárkem a o co všechno se, Filipe, musíš postarat? No, já si myslím, že největší zodpovědnost je to teď pro mě a samozřejmě pro moji stárku, protože stará chasa už odešla a jsme tady jako my, jako mladí a máme hodně mladých párů. Tím pádem zkoušky byly vážně náročné, muselo se tancovat, verbovat, zpívat a doufám, že se nám to fakt povede. Když jsi zmínil už to množství párů, takže kolik vás letos je? Tak je nás 13 párů a jeden pár je teda holčičí, takže 14 dohromady. Je to rekord, anebo bývalo i víc? Bývalo i víc, ale pro nás jako mladé je to 100% rekord. Jak zháníte nové členy do chasy? Většina je tady z Bulhár a co se tak znají, tak z okolních dědin, jako například Milovice, Pavlov maximálně, dál už nejdem, Lednice, Zladné je tady jedna stárka, jenom tak jako okolí. A zaznamenáváte zájem mezi mladými o to být krojovaný a být v chase? Jestli se to dá říct zájem, tak ano. Někteří byli lehce dokopáni do toho, ale jsme rádi, že šli a že se zúčastnili a snad se jim to bude líbit i příští roky a že budou s náma a podpoří nás. Nejen zodpovědnost pro stárky, ale také pro jejich rodiny. Připravili jsme občerstvení, hlavně studené pití, protože je horko, nějaké rolády masové, sladké koláčky samozřejmě hodové, různé ovoce taky vychlazené, aby jim chutnalo, aby se osvěžili. Jak je to náročné pro rodinu stárka připravovat vlastně hody? Já myslím, že u nás moc ne, jakože se na to podílí opravdu celá obec, že vlastně každý ten starý něco chystá, takže oni sem přijdou, už jsou teda opravdu přejezení, takže něco zobnou, takže potom je bude hlavní ta večeře, že vlastně k nám chodí přespolní a plus teda další návštěvníci, takže počítám tak s 30 lidma na tu večeři potom, no. Co robíš, moja pra-
Jak dlouho trvají takové přípravy, jednak třeba připravy ty večeře a tady to občerstvení? Tak vzala jsem si den dovolenou, teda bych to v ten pátek stihla, ale jako není to tak náročné. Pomáhala mě samozřejmě maminka Stárky, protože tata jí nemá kde to pohostit své tyto návštěvníky, takže se tady jsme se dali dohromady. Do zpěvu, kroku a tance krásně hrála Chase z Bulhar dechová hudba Hornobojani. Co byste popřáli budoucímu Stárkovi a Stárce na příští rok? Hlavně pevné nervy. Fakt spoustu klidu, protože to fakt bylo náročné, jak je změna chasy celé. Spoustu lidí tady v životě ani nebylo v kroji vůbec. Takže fakt je to letos těžké, ale myslím, že se nám to povedlo. Všetci se baví, všetci umí zpívat, to je hlavní, umí tancovat. Fakt jsou šikovní na to, že v životě netancovali. Tak hlavně přiju spoustu sil a fakt pevné nervy.